No a jdeme na zajímavý zápas. Michal Petryš, Záběrčím Mladá Boleslav. Byť je to slovenský borec a proti němu muž, kterého jsme vám ukazovali při posledním turnaji GCF z Karlových Varů, Jan Široký. Dle mého názoru docela talentovaný chlapec z Ostravy. Určitě, jsme se o něm bavili předtím, já jsem ho viděl v Karlových Varech zápasy a moc se mi líbil, jako to bylo opravdu. Je dynamický, tvrdý, má i přehled, jak v tom postoji, tak si myslím, že na té zemi. Ve Varech si připsal svoje čtvrté vítězství, má bilanci 4-2, jeho soupeř 1-1-2, tedy jedno vítězství, jednu remízu a dvě porážky. Výškově jsou na tom oba velmi podobně. Tak uvidíme. Petryš je taky spíše, řekněme, postojář, muž, který dokáže tvrdě zasáhnout a ukazuje to hned v úvodu. Žádné velké oťukávání a hned tvrdě zadní. Jedna věc. Tak tohle bude zítra bolet. Sekaná s obou stran. A to je častá otázka, řekněme, amatérských diváků, jak moc ta práce kluka, který je vlastně jako nahoře, bolí dole, jestli ty údery, které jsou z minimální vzdáleností, mají nějaký větší efekt? Tak samozřejmě záleží, jak to dokáže ten nahoře využít, jak dobře si dokáže nabít na ten úder z té malé vzdálenosti, ale myslím si, že když se to zadaří, jak teďko vidíme, tak Široký, přesně má, tak. Ten přehled má, dělá si tam dobrou tu pozici na to, aby mohl prostě ten úder dát kvalitní a ty žebírka jako tam osolil pěkně. Jinak v terminologii je v podstatě ground and pound, to znamená nějaká údery na zemi. Je vidět, že tam prostě nechce se tlačit jenom na té zemi, jenom se prát, ale chce to ukončit, chce bouchat. A jakmile vidí, že už se mu soupeř mohl zvednout, tak hned zase síla, hned zase ta práce to upánví. Teď se i Petryš na chvíli zbavil. Uvidíme, jestli se z této pozice dokáže postavit. Samozřejmě může ze spodu kopat na hlavu Širokého. Tohle byla trošku divočejší otočka. Ale nakonec se díky ní, možná i díky ní, Široký dostává znovu na kříž. Má tam stabilitu. Jak jsem říkal na začátku, tak si myslím, že talent českého vej. Rychle převezl do kdysi takzvané vítězné pozice, dnes už to tak málo kdy dopadá. No tak to je pro Petryše nepříjemná chvilka, ale dokázal se z těch underhooků a kolen vymanit, nicméně znovu je Širokým doslova zahozen. Široký má sílu v úvodu utkání. Je to vidět, je takový silový typ, ale aspoň co jsem si všiml, tak nedochází mu na fíza. Jsem si dobře fyzicky připravený. Hezký kolo Širokýho. Už pochyby. Petryš si ho asi tolik neužil, i když ne. První rána kapitána tam byla pro jeho prospěch. Kor teď třeba v tuhle chvíli. No. Tohle nebyl zrovna lichotivý záběr pro Širokého, ale nemyslím si, že by mu bylo natolik špatně, spíš nechtěl zamokřit podlahu, ale pojďme rychle do druhého, kde se to rozjíždí taky znovu od podlahy. Pokus o Superman Punch a Petryš je jen tak minul. Drží se vzdálenost Široký, ale teď teda bylo vidět, že tam válně ty ruce dole. Jak víme, tak se to nemusí kolikrát vyplatit, je potřeba být pořád ve střehu. No, a teď je Petryš trefil, trošku přepadává Široký. Aktivní obrana je potřeba, ty ruce musí být nahoře. Nádherný takedown.
rychle si zase široký přelezel do té... Vidíte, že silově na tom líp a tohle asi předpokládám, že by neměl už pustit. No ale Petriš je odolný. Člověk široký si leze spíš na kříž a teď se vrací do plného mountu. Někdy ty borci s těma kratšíma nohama v tom mountu se asi necítí úplně stabilně. Je výhodnější asi pozice na tom kříži. To je vlastní zkušenosti. Petriš, byť se nám pomalečku barví do ruda, tak je zpátky na nohou. Zatím odolává tomu tlaku širokého. A jak jsem na začátku říkal, že široký je, si myslím, že fyzicky dobře připravený, tak je možný, že teďko už to druhý kolo, když to první šlapal hodně, že samozřejmě Fíza odchází, ale už je to takový volnější, už to není tolik ty dynamiky. Nicméně šel dobře pod ruce Petriše a znovu je bere na zem. V podstatě mu začíná vyhovovat spíše ta zem než postoj. Jo, to každopádně tam může vyvinout tu sílu svojí, který asi má tu převahu. Pokus o Kimuru možná, ale ne. Petriši ze spodu těmi kladívky sem tam slušně zasáhne, ty jako se teď. Trefí, jo. Takhle páno poslední 10 vteřin, takže už široký asi nic podstatného nezvládne. No dvě kola pro širokýho, ale tomu kdo už předtím se tam Petriš ustál. Tohle asi nebylo extra příjemné pro Petriše. No, tady v tuhle chvíli zase myslel, že to ukončí. Petriš se ukazuje jako bojovník a jdeme do třetího kola. No, jsou zdravý. Široký na něj počkal. Slovák měl trošku pomalejší začátek. Ale už se to zase vrací. Oh, teď tam Petriš nakoupil třikrát na bradu. Tady vždycky z toho postoje tam ještě ty granáty jsou větší. Teď trošku nevýhodně pro širokého, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že se tam začala trošku valit pravděpodobně z nosu Petrišovi krev, tak přerušil zápas a ten je nakonec i ukončen. Petriš už dále nechce. Tahle ta pravá, která možná nebyla vidět úplně z této kamery, trošku rozhodla ten zápas. A ten nos už pak byl pravděpodobně zlomený. To asi ono, je to kousek bokem. Dělo jinak na začátku. Široký si připisuje další vítězství, jeho bilance je teď tedy 5-2.